Michal Bílek, po 15 letech na ligovém trůnu, co vám blesklo hlavou, když v Ostravě skončil zápas? No ty 4 minuty, nebo kolik jsme čekali, tak byly hrozně dlouhých a samozřejmě pocit, obrovský pocit štěstí. Jsem strašně rád za kluky, že ten titul jsme udělali, protože za celou sezónu si myslím, že si ho zasloužili. Jo, prožívali jsme taky hodně těžký a krušný někdy chvíle, ale v sezóně jsme prohráli jenom dvakrát, se Spartou jsme získali 7 bodů, se Slováckem 9, tak si myslím, že to je zasloužení bez nějaké srovnosti. Co byly ty nejtěžší chvíle? Nejtěžší chvíle samozřejmě byly hlavně v úvodu soutěže, protože my jsme tam měli hodně zraněných, byl zraněný Kalvách dlouho, Milan Havel byl po operaci, Bogel měl zdravotní problémy, takže ten úvod pro nás bylo důležitý, že v tom úvodu ty vítězství, které přicházely, tak sice byly o jeden gól, bylo to hodně upracovaný, ale ty 3 body jsme získávali. Takže potom jsme se dostávali, myslím, do... Jsme se dostávali do pohody a kluci se semkli a jako výborný kolektiv, perfektní. A máte zvlhlé oči? Z jiného důvodu teďka. Musím se přiznat, že jsem byl taky trošku jako na měko po zápase a teďka je to krásný vidět ty kluky, jak jsou spokojení, fanoušky. Chtěl bych jim poděkovat za atmosféru, že sem přijeli, vytvořili domácí prostředí, takže po všech stránkách jsme šťastní. Jaký bude teďka režim? Tak hrajeme v neděli v zápas. Chceme samozřejmě to utkání vyhrát, to bude plno, takže budeme se připravovat, samozřejmě oslavy budou, ale ten zápas budeme chtít vyhrát. Co ten titul nějak ozvláštnit? Už tady byl trenér, který si nechal na památku vytetovat v Plzi. Já se nechám voholit. Kde? Tady. Všude. Pan Šádek říká, že všude. Slovo nadřízeného platí. Ne, tak drželi jsme fousy, tak samozřejmě se rád, že to vítězství přišlo a že se konečně trošku oholíme taky. No. Děkuji, užijte si to. Taky, díky, bezva.